Ty seš kus šulínka. Teď dám kill, budu za Pipinem a vyhrál jsem celou hru. Já mám lagy jak debil. Já taky. Peťo, bacha, házal fleše. To bude to koní porno, představujete kluci. Pičo. Aha, co je? Co tady? Mám information, co tady, ej. Top mid. Pojď mrtko. Haha. Kejva. Nice, good job. Easy, kámo. Hej, jak jsem mu mohl dát 48 ve dvou, když jsem po něm vystřelil VIPem? Já chci donate, prosím. Nežubu. Please donate. Thank Donate. you bro, I love you. To je kritický hoši. Kde byl Pipi? Meď, Zubu. Usu před tebou, Pipine. ty jsem mrtvej. Je takhle. Tak běž, no. AZ, it's A. Hardward. Nice try bro, Nice don't worry. Nice try. Don't worry. You are good, but our blues fucking shit. Troller, No, reporting our please. yellow Píčo report. netrefím, zmerde. Ne, ty drž píču, more. Ne, nadávejte si do cigošů. Držu buď ne. O 20. Myslím, že už tlamu, no. Bych nepřijel do Cigáne z Dránu, Kotvrdovic. Přijeď, vole, vlasáčo. Ty Já ostříhal, nechci, být jo. pešatej. No a co? Jo, jak chodí vtata, vole. Aspoň než chytnu rakovinu, jak si holička nemusí dát škodu. Nice, sorry. Na close. Vidím. Pipi, Nice, ne, nice. ne. Ještě. Pochápe tě za tebou, Ještě. Vypousej mě, prosím, Pipi. Já jsem prostě... Davide, děkuju, pěkně. Hirajem Rock You Like a Hurricane. Holka, já ti slíbím, co ti Petr večer vyhoní. Děkujeme. Držu bohu, že trefím mrtko. Taky názor. Walter Petr. Kurva. Okej, Kobe. Kurva. Walter Petr. Nice, we have bomb. Bomba. Jdu za tebou, Pipi. Pomoc. Na midu. Bylo ti donut, Ondro. On mě tu Aj, solí. mrdám. Mně to je jedno, že mi půjdu. Lapidám crosshair, jo, počkejte. Tak pojď jí zmrde. I don't meet, vole. Já mu jdu dát nouskou, pičo. A z pičo na dva, nevím, na jeden. Nemám. Timing, unlucky. Prostě já zrovna otočím, chápe. Hle, nezmaten jak včela fůlu, Drž, pičo. hej, Ondro, já ti něco řeknu. No, Hulka. ano, přesně tak. Odpověděl jsi sám, nemusím tudíž říkat vůbec nic. Víš, co tě k tomu řeknu? Teď piču, mrtko. Přesně tak, odpověděl si sám, tak je drž píčo mrtko. Víš co, Pipi ne, už nic. Povídej. Díky. Pipi ne? No, Uj, nic. tak Peťo, běž! Kurva, co to je toto? Oni tady chodí jak na máslo, pičo. Chodíš Negev. jak sňátky do Beršky. Pičo, tak ať mě doune, vole. Kde seš, Ondi? Kde seš, halo? Ondi? Co? Ávkuju Však je celou hru, polovina. pičo, co machruješ, vole. Však je polovina, bro. Ještě není všem tom začátek. Kde seš, Ondi? Není náhodou, no, všem konec. Tak Je? pojď, kára. Prostě rod proti rakovině. Dortem k rakovině. Dortem k rakovině. Prostě, We drive Tak from moc- our land, B. Teď se dívej, jo, Petře, vole, nepřipe přítové přes We mrde. win this, don't worry. Čum. Bro, take no, oh, okay, note. Jeden, vole. Push. On ti ten skončil, pičo. pomstil jsem tě.
Who is Že jo, this? opatný, jo. Smažil jsem harděvku. Prostě, chápeš? 100 ve 2 a 100 ve 2, ty vole. Seřízený Glock prostě, chápeš? Ano. Kam se hrabe kutáles? Počkej, Pipine, už jdu ani mrtko skurvená. Jo. Sanzi, kde jsi za 20 fragů Koupím toho vlevo? AKčko. On ví, že dá mě killy furt. On chodil na mid pičo a vždycky dal jeden damage a vypičil. Byl mrtvé. Jsi to mě nedošel, tak ale... Uvolníš šuliné, vole. Kundo, vole. Jak tady 50. Dobře, Peťo. Na midu? Ve smoku? Dobře, Peťo, Dám dobře. dead. Nice. Ještě jeden? Dead. Kde? A last? Donat. Donat? Kry? Nice. Pičo. Easy, Všem kámo. jsem jim ubral, všem, vole, vidíš, mrtko. 8 asistů, pičo. Pipine, co je, vole? Co je? Kde seš? Mrštino. Ondio. Mršino, pičo. 9 damage, vole. Počkej, já ti dám víc, pojď sem. Počkej, 8 damage, pičo, a jedeš bomby, vole. Kopím AKčko na toto. Jsem dead, pičo, a dám. Donat? Donat, ano. Já to oddupu a nabejtím tě. Týpek vylezl na Bčko jako náš zelený, kámo. Let's go. Let's go. You are beast. Donat! Short. Maybe cave. Cave C. Ale... To prostě schová. Plan for you, bro. Oh my god. Prostě kámo, on... Chyl. To je má Prostě bad, schovat do já smoku. jsem se kamo nemohl trefit na to v tom midu. Taky ne. To je my bad. Smoke mid, push mid. Nebudu pushovat, nebudu. Letí tam krásný smoučík. Týpek má prostě jeden kill, ty vole. Tým má to ale. Na star petis. Smoke. Teď Ačku malou. Jeden. Uhni, Pipine, uhni. Ačku malou. Už pušuje dozad. A možná Temple, ale kámo. Temple, no. Kurva. Mate. V tom smoku někde. Asi. Jezl. A na midu. Běž, bomba je vpravo v tom smoku. Na close. Viděl jsi? Neviděl. Vpravo, Pipine, vpravo, vpravo. Vpravo. Nice. Pěkně prase. Chápeš 90 ve 4. Já jsem si je podal takzvaně. Pěkně pipi, pěkně. Ok, já ti slíbím. Nemazal se, já nemám tolik peněz. No i No když... však. No, no. Dívej, úplně ti to vyjde, kámo. Jo, Chápeš, já jsem- full utils. No, však, já jsem... Jseš socka prostě jenom, vole. Tak. Neměl bys jezdit v Subaru, ale v socce. Subaru. Hru. Aha. Fíku Donat. busta, prosím. Nemá na něho vlit, no, pičo. Běž. Jeď jak pila. Je pravá, v tom zdubu, asi. Kurva, proč do toho se takový člověk? Počkej, je tam. Vlevá. Doš. What the fuck, ty jsi tak o 14 dní později. Close, close, vole. close. Let's go open. Nice. Donut one. Běžím za tebou, Donut Sandro. las. Bas. Běžím, co dá. No, Běž na ten site. Běž. Běžím. Pravá, City, Peťo, pravá, pravá, pravá. Dobře. Pohlídal si to, pohlídal si. Nice, Sandro. This guy. Nebo si vulkána, Pipina. Já Dobře. mám ulti, loď mi aspoň flashe. Běž, bučku. I think they pushing mid, guys. Yeah. Close mid. Dead oba. A dozad. Na shortu. Ano, utěku.
Nice, Alas byl na midu, Že, na shortu. to je movement. Pěkně Pičo. zemřeš. Lucky je lava, pičo, jdi spát. Tak. Neskutečně čupy. GG. Takzvaně. Zás pomáhá, čo, já to mrdám tu hru, ona je spičená. Já jsem byl univerzál. To jsem já. Let's go. Bullseye. Nevím, nestihl jsem. Kokot, vole. Ostrostřelec. Ty kokot seš. Nejvyšší procento headshot. Tak to Takže jo. z 11. Seš 72? kokot, vole, seš kokot. To je nic moc, vole. 7 kg hlav. Chlapči. Nic moc. GG. Nic, klučičáci. Mončičáci. Pičo, rozbalilo mě Hončičáci. bříško. Klučičáci, hončičáci. Takzvaně budu vás hledat v oddělení pro nepíchače. Jak by to řekl Steve Stiflera. Potkáme se na Nic. kožním.